Už i Ptýlov zná svého prvního finálového vítěze, a to v rámci Amateur Tour. Hana Dostychová, jak je vidět, tak zduchovická skvělá forma drží i tady na Ptýlově. Drží, jsou super, skáčou obě super. Pojďme do Ptýlovské arény. Dnes to základní kolo bylo možná historicky velmi zajímavé, protože pouze dvě dvojice dokončily bez trestných bodů. Byl to tak náročný parkour? Možná už, že to byly čtyři, vlastně čtvrtý den, tři kvalifikace, tak si myslím, že to se trochu podepsalo na těch koních a včera bylo hodně horko. Ale holky měly moje volno, takže měly sílu a ta nejstarší, tak ta zkušenost mi to dohnala, takže super. Zmínili jsme dvě bezchybné dvojice, tou druhou byl Jaroslav Abek a Decameron. Jak to byla hodně velká konkurence a hrozba pro vás? No, je pravda, že moje Kubla je hodně zkušená, můžu si s ní hodně závodit, takže jsem říkala, že když neukopne, tak prostě jsem jako doufala, že to vyjde a bude to první místo. Vy jste před dnešním finále vedla o pořádný kus v rámci celé série Amateur Tour. Dnes to bude ještě o hodně veselější, takže co dál s tou sezónou? Za týden už je Opava, potom Frenštát a pak už v finále Hořovice. Pojedeme do Ústí jenom na normální závody a pak Hořovice finále, budou mít síly a snad to dopadne. Hořovice jsou zajištěny, to už je víceméně jasné. S jakým výsledkem budete právě tam v té finálové soutěži, kdy se jede od nuly ze stejné startovní čáry? S jakým výsledkem tam budete spokojena? Asi do pátého místa, ale první je vždycky první, že jo? Tak držíme palce. Děkuju.